Dobrý den, dnes jsme v Čerčanech, jsme před hospicem Dobrýho pastýře a jsme zde proto, abychom navštívili pana Jaroslava Trkovského, který zde tráví momentálně svůj čas. Je to člověk, který byl pro letošní rok navržen na cenu mistra Dobříše za celoživotní přínos v oblasti sportu. Byl dlouholetým členem Sokola Dobříš, byl i dlouholetým starostou Sokola Dobříš a byl oceněn a navržen právě na cenu mistra Dobříše. Tak můj tatínek Jaroslav Trkovský se narodil 13. října 1921 v Praze. V Praze na Žižkově je na tom patřičně hrdý. V druhé světové válce byl totálně nasazený do Německa, do Mnichova, kde dělal na nádražní poště, kde se setkal docela s dobrou partou Čechů a kde narazil také na svého příštího budoucího švagra. Takže takhle poznal moji maminku. Potom se vrátil ještě vlastně za války domů, a už se nevrátil do toho Německa, zůstal u rodičů, vlastně schovaný. A vyprávěl o tom, že až dodatečně měl na sebe stek, že tatínka s maminkou takhle přivedl do komplikované situace. Potom se seznámil s mojí maminkou, odstěhoval se do Dobříše, kde dělal chvíli, ještě dojížděl do Prahy, kde dělal v úrazové pojišťovně jako účetní a potom dělal v Dobříši na poliklinice jako účetní a potom dojížděl do Příbramy, do nemocnice, kde ze začátku dělal také účetního a potom správce v nemocnici. Jeho život si myslím, že byl dobrý, že byl naplněný. Na Dobříš si zvyknul, byl tam rád, byl spokojený i v manželství. V roce 48 se mu narodil syn a potom v roce 52 dcera, já teda. Jeho život byl naplněn sportem, rád sportoval, jezdil na kole a chodil do přírody na vycházky. A vlastně od dětství se věnoval Sokolu, protože jeho tatínek si to přál, aby chodil do Sokola. A to ho i podnítilo k tomu, že v roce 89 v prosinci znovu vzkřísil Sokol v Dobříši a stal se jeho starostou po několik období, to si přesně nepamatuju. A začal teda ten Sokol zkvétat a pak ho předal jiným mladším, kteří teď ho vedou a myslím si, že ho vedou dobře. Slávy, tak toho by ti celý, kromě teda nějakého, to je i věcná cena. Dnešní setkání, které proběhlo zde v Čerčanech v hospici Dobrého pastýře s panem Trkovským, bylo velmi příjemné. Jsem rád, že jsem se mohl setkat s člověkem, který pro Dobříš a pro Sokol Dobříš mnoho vykonal. Byl v dobré kondici a bylo to velmi příjemné vyprávění, rozhmluva o tom, co prožil, co v životě dokázal a jeho optimismus i v jeho 90 letech je nám pro všechny určitým vzorem a příkladem a jsem rád, že jsme sem do Čerčan mohli zavítat a cenu jsem mu mohl předat. Potom tatínek ovdověl, toho trošku srazilo, byl smutný, dlouho se z toho zpamatovával a pak ale přece jenom začal trošku ten svůj život užívat a nakonec si myslím, že byl i spokojený jako vdovec. No a potom ho teda sklátila jeho nemoc a už to nebylo tak dobré, jak jsme si představovali a teď svůj
život tráví v hospicu dobrého pastýře v Čerčanech, kam za ním jezdím, jak mi to vychází.